Tady vidíte, jak to v laboratořích vypadá. Jsou vybaveny nejmodernějšími přístroji a pracuje tady přes 140 lidí. Ti jsou schopni udělat přes 2700 analýz. Od roku 2004 investovala nemocnice do centralizace laboratoří téměř 270 milionů korun. Loni nakoupila přístroje za více než 16 milionů. Laboratoře v Českobudějovické nemocnici jsou tak nejmodernější v celém Jihočeském kraji a řadí se i mezi přední pracoviště v Evropě. Smyslem všeho je, aby celá laboratorní medicína nebyla rozdělena do 10 a více laboratorních oborů, ale abychom fungovali pokud možno harmonizovaně ku prospěchu pacientů. Páteř centrálních laboratoří v Českobudějovické nemocnici tvoří v současnosti 3 provozní celky. Jde o laboratoř klinické chemie, hematologie a imunologie i biologie a genetiky. Součástí jsou i laboratoře soudní toxikologie nebo bakteriologie. Laboratoře dávají klinikům 70 až 80 data informací pro jejich rozhodování ohledně diagnózy a vedení léčby. Nejsou příliš mnoho vidět, ale my skutečně zkoumáme přeměnu látkovou v krvi, zkoumáme stav krevních elementů, to dělá hematologie, ale zkoumáme i kontakty mezi mikrosvětem a makrosvětem. Zjednodušeně řečeno, díky přesnosti a rychlosti analýzy vyšetřovaných vzorků jsou lékaři schopni podstatně dříve určit diagnózu a zahájit vhodnou léčbu. K pacientům je nový systém daleko šetrnější, protože se potřebuje daleko méně odběrů. Například v této laboratoři se pracuje 24 hodin denně. Zpracovávají se tady biochemické a hematologické vzorky. Jako je vyšetřování nádorových markerů, markerů akutního infarktu myokardu. V té druhé části toho laboratorního prostoru jsou hematologické analyzátory, které poskytují vyšetření krevního obrazu. Centrální laboratoře mohou nyní využívat i jiná zdravotnická zařízení v kraji. Lucie Kandlová, Jihočeská televize.